Útulek pro zvířata v nouzi ve Zlíně na Vršově pomáhá ztraceným, odloženým či nechtěným a opuštěným domácím mazlíčkům už mnoho let. Kapacita ubytování 80 pejsků a polovičního počtu koček už však dlouhodobě nestačí. A co si budeme povídat, i přes skvělou péči tady zvířata nebudou nikdy tak šťastná jako u hodných páníčků, třeba právě u vás doma. V tomto díle měsíčníku Němé tváře máme pro vás nachystánu i ukázku právě těch pejsků, kteří jsou připraveni vyrazit dělat radost k někomu z vás. Ještě než se k tomu ale dostaneme, ukážeme vám, jak to vypadalo ve zlínském útulku na Vršavě před pár týdny, kdy se tu konala tradiční akce Útulkové jaro. V sobotu 20. dubna se tady sešlo několik stovek návštěvníků s jasným cílem udělat němým tvářím radost v podobě pořádné procházky v okolí útulku. No a šťastní chlupáči na sebe upozorňovali velmi hlasitě už předem a snažili se tak návštěvníky zaujmout, aby si na procházku vybrali právě je. Celá tato akce by se ale nemohla konat bez výrazné dobrovolnické pomoci studentů z Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, kteří zajistili jak sponzory a propagaci, tak také následný průběh celého odpoledne. Tato akce vlastně je o tom dostat co nejvíce psů na procházku ven do lesa, aby se vlastně s nimi návštěvníci seznámili co nejlépe, aby se mi přišli přímo do kontaktu, do styku. Věnčení funguje běžně v útulku, tak jsem na to celkem zvyklý a půjde odhadem tak 60-70 psů, si myslíme dneska. Doufáme v to. A to se nakonec také podařilo a na procházku do lesů v okolí útulku se dostali všichni pejsci, kteří mohli. No a jak si procházku a odpoledne ve zlínském útulku užívali samotní návštěvníci? Tak já jsem ještě na útulkovém jaru nikdy nebyla, mě to nikdy nevyšlo časově, takže jsem si to už plánovala, aby mi to letos konečně vyšlo. A určitě taky podpořit jak útulek, tak i spolužáky, kteří na tom vlastně organizačně pracují, protože jsme vlastně ze stejné třídy, ze stejné fakulty, takže jsem chtěla podpořit. Co ten výběr pejska, jste spokojená, neutáhá vás moc? Ne, tak on je chudák stařeček už takovej, takže je to v pohodě. Si myslím, že si sedíme v tempu. A z toho, co jste zatím viděla, doporučila byste tady tuhle akci třeba příští rok někomu dalšímu? Určitě, mě se to strašně moc líbí. Tím, jak jsem jako poprvé, tak jsem sama byla zvědavá, jaké to bude a myslím si, že je to hodně smysluplný projekt a dělá něco určitě dobrého a je to určitě fajn, že ti pejsci si trošku odreagují z toho takového monotónního života. Tak je to hlavně kvůli synkovi, protože má rád zvířátka, tak aby viděl pejsky a že si nějakého vypučíme. Jste spokojená třeba s vaší volbou, je hodný? Je hodný, tam už zůstali sami velký, takže jsme se na ně báli docela, že jsme si netroufali, byli hodně silní. A ten dobře jde, ale chvílema brzdí. Brzdí dokonce. No, brzdí, ale je poslouchá, je šikovnej, tak uvidíme, jak si vychutnáme procházku. Proč jste dneska přišli do útulku? Aby jsme se zabavili na sobotu, aby jsme udělali dobrý skutek a aby jsme potěšili nějakého pejska. Poslouchá, je trošku vidět, že dlouho nebyl venku, ale je fajn. Po návratu z procházky se mohli s pejsky návštěvníci vyfotit ve fotokoutku, no a hlavně děti se pak zapojili do soutěžení o ceny, které si studenti, tedy co by teď pohádkové bytosti, pro ně připravili. Do útulku přijala i městská policie představit práci se služebními psy, což byl společně s následným opékáním špekáčku a táborákem jeden z vrcholů celého odpoledne, které připravili, jak už bylo řečeno, studenti Zlínské univerzity, zapojení do projektu Němá tvář. Tak je to určitě výborný nápad od nich, protože vlastně oni takhle pomáhají zviditelnit ten útulek, pomáhají nám s propagací vlastně těch pejsků, že vlastně teďka už lidé vědí, kde se útulek nachází, jací pejsci tady jsou, takže jsme velice rádi, že ta spolupráce funguje na takové úrovni, že oni se do toho s takovou vervou pustili a jak tady tahle akce, ta dnešní, tak i ty tradiční Vánoce mývají vždycky velký ohlas. To, že se dneska dostane tolik pejsků ven na procházku, je určitě dobře, že jdou naraz, ale můžou si třeba lidi i kdykoliv takhle přijít půjčit psa? Ano, je tady vlastně možnost, že ve středu, v sobotu a v neděli jsou dny, které jsou určené pro venčení od 2 do 4 a potom v létě je to prodloužené do 5. Je tady ta možnost, kdy lidé můžou přijít a vyvenčit si pejska.
Tolik tedy Útulkové jaro, ovšem z akcí, kterými studenti pomáhají, to zdaleka není všechno. Vidět jste mohli například ve zlínském městském divadle hodně netradiční výstavu rozhodně neokoukaných umělců, protože v skutku originální výtvory vyráběli sami chlupáči, kteří čekají třeba zprávy na vás na nové páničky v Útulku pro zvířata v nouzi ve Zlíně na Vršavě. Mezi ty, které si můžete vzít sebou domů, patří například Filip. Je to kříženec středního plemene, starý asi tak 2 až 3 roky. Než se ho podařilo koncem května odchytit, pobíhal zhruba 3 týdny v okolí Vršavy a Kostelce, kde ho nejspíš někdo vyhodil z auta. Stále zmateně běhal, nechápal, co se děje, a hledal svého pána, který se k němu takto zachoval. Filip je moc hodný a umazlený pejsek, zatím ale moc štěstí neměl, tak snad najde brzy novou rodinu. Jessie je fenečka křížence střední velikosti a je v Útulku také jen pár dní. Běhala zhruba 3 týdny na Vršavě a ani se nám nechce věřit, že se někdo zbavil tak milého a hodného stvoření. Psí kamarádi nevadí a těší se na každou procházku, kdy může být v kontaktu s lidmi. Snad i ona se brzy dočká nového domova. Goliáš je asi 4letý velmi pěkný velký pes, který má za sebou ale trochu pohnutější život a to ho také poznamenalo. Ve 2 letech ztratil své pány a přišel do Útulku a doposud se s tím úplně nevyrovnal. Velmi obtížně navazuje kontakt s člověkem a své sympatie projevuje zvláštním stylem. Máme už ale zkušenost, že kdyby se našel někdo, kdo by porozuměl jeho chování, získal by věrného psa. Moc to potřebuje, není agresivní, jen zvláštní a musí cítit silnou ruku. Scotty je asi 5 let starý výmarský ohař a dostal se do Útulku kvůli své paničce, která ho nejspíš vypustila ve Zlíně. Byla vypovězena z podnájmu a svou situaci vyřešila právě takto. Scotty ale prostředí v Útulku nese velmi, velmi špatně a hodně teskní. Potřeboval by proto najít pána, který se mu bude věnovat a trávit s ním hodně času. Sára je asi 5 let stará fenka, kříženec dlouhosrstého jezdevčíka, nalezená v prostoru bývalé koliby na jižních svazích, kde se obvykle nechtění pejskové odkládají. Fenka se tam musela zřejmě potulovat delší dobu, protože byla hodně zarostlá, velmi zanedbaná a velmi těžko se dávala do pořádku, takže kdo má rád jezdevčíky, čeká na něho v Útulku velmi zajímavá dáma. Alma je fenka jezevčíka, a to drsnosrstého, asi 2,5 roku stará, v barvě srsti pepř a sůl. Byla nalezená v prostoru salaše, kde se potulovala několik dní. Sem k nám do Útulku se dostala na konci dubna, je tady ale hodně vystrašená a těší se třeba zrovna k vám do nového domova. Je hodná a líbivá, takže o ní bude určitě zájem. Nejméně 10 let starý kříženec dlouhosrstého jezevčíka černobílé barvy. Jeho majitel se ho ujal jako nalezence, ale po jeho smrti zůstal psík sám opuštěný, nikdo z rodiny se už o něj nechtěl starat. Proto se dostal k nám do Útulku a snad se najde někdo, kdo by si ho vzal na dožití. Psík potřebuje jen kousek místa u domku a malou zahrádku na výběh. On sám už totiž špatně vidí, takže daleko se nepustí, ale rád by cítil někoho vedle sebe. Tolik tedy červnové němé tváře z Útulku pro zvířata v nouzi ve Zlíně na Vršavě. Pokud víte o někom, kdo by rád do svého domova přijal nového kamaráda, klidně ho za námi pošlete a třeba si padnou do oka s některým z našich chlupáčů. Mějte se krásně a v červenci opět na viděnou.